trenér Čavky. Vás poprosím o krátké zhodnocení zápasu. Dnes setkali se dneska dva týmy s nejlepší ofenzivou a zápas skončil 0-0. Co k tomu? No tak někdy je to paradoxní, no tak oba dva týmy asi vycházely z nějaký zajištěný obrany, nechtěl nikdo udělat tu první chybu, která by mohla s tím skóre začít hejbat, proto jsme tady na to utkání speciálně jsem zatáhnul Chvátala dozadu, aby si poradil tam trošičku v těch balónech. Já vím, že Kopani na domácí mají hodně ofenzivní manšaft, padá jim to tam, takže jsme udělali na to takovýhle opatření a doufali jsme, že se nám něco podaří udělat dopředu. Jedna situace nám vyšla, že jo, soupeř šel do oslabení. Věřili jsme tomu, že budeme trošičku odvážnější dopředu, že toho kýženou branku střelíme, že si tady odsud odvezeme 3 body. Bohužel nám chybělo trošku asi klidu a trošku víc odvahy si něco dovolit okolo vápna soupeře a nedostali jsme se do zakončení a to mě zklamalo z naší strany, jo? Proto zápas skončil 0-0. To jsem právě chtěl zeptat, takže asi zklamání, to asi musí být, když je to přece 3/4 zápasu proti 10. Určitě je to zklamání, ale zase jsme rádi, teďka jsme v takovém období, kdy se nám nedaří moc střílet branky, jo, nevyhráli jsme už asi 6. zápas po sobě, když to vemu včetně poháru, jo, takže chtěli jsme tady překvapit, chtěli jsme si odvést nějaký body, odvážíme si 1 bod, takže s bodem jsme spokojení, že odvážíme, ale ta hra by měla být trošičku odvážnější, aby ty diváci, kteří sem přijdou, tak aby si taky mohli užít, že jo, nějaký ty gólové radosti, jo. Takže je to tak, zápas odehraný 0-0, takže bod spokojenost. V závěru Kopanina paradoxně chtěla ještě ten zápas zlomit na svou stranu, tam byl tlak domácích v 10, neměl jste obavu ve finále ještě o výsledek? A tak obavu jsem neměl, my jsme právě ten závěr zápasu vůbec nezvládli, měli jsme problém vůbec přesnosti dostat se na soupeřovou polovinu. A to je to, že ty mladí kluci, kteří ještě asi ty zkušenosti nemají takový, jaký by měli mít, tak řeší situace místo jednoduchýho nákupu někam dopředu, ať se to pobere, ať si ta obrana oddychne, tak prostě snažíme se to řešit fotbalově, někdy to nevyšlo, no a v té poslední 10minutovce se to paradoxně objevilo, že místo, aby jsme my, který hrajeme o jednoho hráče víc, tak aby jsme myšli za tím vítězstvím, tak jsme těma chybama soupeři nabídli to, že jsme se dostali mírně pod tlak a jinak jsem se o výsledek neobával, jsem věřil tomu, že něco uhrajem, ale tady to jsou chyby, které by se neměly objevovat, taktické chyby. Děkujeme a držím palce do dalších kol. Taky děkuju a ať se daří.